Co se týče automobilové dopravy, tak je Kuřim velmi vytíženým městem. Denně jim projede více jak 20 000 vozidel, a tak přejít přes přechod, který není osazen světelnou signalizací, je často komplikované a je třeba být jako chodec velmi pozorný. Jeden z těch přechodů, na kterých je třeba být ostražitý, je na ulici Teršova kousek od Sokolovny. Tento přechod patří ke standardním kuřimským přechodům a nedá se říct, že by byl nejnebezpečnější. Za posledních 10 let se tady stalo 6 dopravních nehod. 4 byly způsobeny nepozorností řidičů, takovým tím klasickým nedobržděním před vozidlem nebo za vozidlem, které dávalo přednost chodci. A 2 nehody byly za účasti opět chodců. Shodou okolností to byly opět nezletilé osoby, tedy děti. Při těch 2 předchozích nehodách došlo ke 2 lehčím zraněním. A obě tyto nehody byly uzavřeny tak, že vina nebyla na straně řidiče, ale na straně chodce, kteří v jednom případě měli vjet na ten přechod na koloběžce a ve druhém případě vstoupili před to přijíždějící vozidlo takovým způsobem, že řidič nebyl schopen zareagovat. Takové byly aspoň závěry dopravní policie. Nehoda, která se tady stala nedávno, tedy byla 3. dopravní nehodou za účasti chodce, opět tedy za účasti dítěte. A rozhodli jsme se ve spolupráci s dopravní policií nějakým způsobem se pokusit zareagovat a ten přechod ještě upravit tak, aby ta jeho bezpečnost byla pokud možno co nejvyšší. Vzhledem k provozu, který tady je, a k poměrům šířkovým především, bude nutné prověřit, jestli je možné tento přechod rozdělit středovým ostrůvkem. Ten ostrůvek by měl být minimálně 2 metry široký, tak aby se zabránilo především tomu, že chodci vstoupí před přijíždějící vozidlo schovaný za vozidlem, které zde stojí v koloně, což je běžný a každodenní jev tady všechny všední dny. Takže první možnost, kterou budeme prověřovat, je změna tohoto přechodu na ostrůvkový. Druhou možností je zřízení chodeckého semaforu, tak jak je na přechodu kousek odsud, to znamená u základní školy Tyršova. Tady je nutno prověřit, jestli je vůbec možné zřídit semafor, který by byl spřažen s tím kolickým semaforem u základní školy Tyršova. To znamená, aby zde fungovala vždy alespoň v tom směru, kdy je hlavní provoz nebo vyšší provoz, to znamená ráno do Brna a odpoledne směrem na Tišnov, fungovaly ty 2 přechody v souběhu tak, aby zde byla, tak říkají, zelená vlna, to znamená, aby nedošlo k další fragmentaci dopravy. Pokud by bylo možné jak zřídit středový ostrůvek, tak tedy zřídit semafor, zvažovali bychom kombinaci obou těchto možností, což nám bylo také policistou, který má na starosti bezpečnost dopravy a bezpečnost přechodu v Jihomoravském kraji, takto doporučeno. Uvidíme tedy, co nám řeknou jednání s projektanty, jaké možnosti budou nebo nebudou. Další kategorii, kterou bychom chtěli udělat, je nějaké lepší vyznačení, zvýraznění tohoto přechodu. Těch možností je několik, jednak jsou to reflexní značky, respektive reflexní rámování svislých vodorovných značek, které ten přechod označují. Zvýraznění toho přechodu červenou barvou, takže ta zebra by byla červeno-bílá. Další možností je úprava asfaltu před přechodem ve směru jízdy, takže by byla položena vrstva drsnějšího asfaltu, který by byl opět barevně nějakým způsobem změněn. Zase používá se většinou červená barva a označení tohoto přechodu ještě v dostatečném předstihu piktogramy přímo na vozovce. I tady musíme zpracovat nějaký projekt, který musí projít standardními připomínkami. Souhlas by k němu měla vydat dopravní policie, ale jsou to všechno opatření, která by šla udělat podstatně rychleji. A dá se říct někdy na jaře, jakmile to dovolí počasí. Plynulosti dopravy přechody příliš nepřispívají a právě na ulici Teršova je jí více a jsou relativně blízko sebe. Tady jde o to, jak jsou ty přechody využívány a v tomto případě byť jsou relativně blízko od sebe, ono je to 110 metrů, čili
Dá se říct, že ten, kdo by chtěl využít přechod u základní školy Piršova a v případě zrušení tohoto přechodu by musel ujít nějakých 220 metrů navíc, což v uvažování lidí hraje poměrně velkou roli. A daleko spíše by tedy docházelo k tomu, že by lidé přecházeli tady silnici, byť by ten přechod zde nebyl a to nebezpečí havárie a nebezpečí újmy pro chodce by bylo ještě vyšší. Ale oba ty přechody jsou využívány poměrně hojně, jak ten přechod u základní školy, především pro pohyb dětí nebo příchod dětí do školy a ze školy, tak i ten přechod, který je tady v tomto místě, kde například chodí hodně lidí na sportoviště u základní školy, do Sokolovny, na nákupy a podobně. Takže ty přechody mají význam oba jsou velmi využívané a zrušení toho, na kterém se stala ta poslední dopravní nehoda, nedává příliš smysl. Vzniklá situace by byla ještě pro chodce méně komfortní a nebezpečnější. Jelikož se jedná o bezpečnost občanů, tak velkou úlohu v ochraně chodců na přechodech sehrává jejich dobrý stav, správné značení a kvalitní osvětlení. V Kuřimi s výjimkou snad dvou přechodů, jeden je u polikliniky, druhý je ještě dále na Blanenské, tak většina nebo všechny ostatní jsou poměrně dobře zabezpečené, jsou z velké části ostrůvkové, jsou všechny přisvíceny buď speciálním osvětlením nebo přidáním dalšího sloupu veřejného osvětlení. Nicméně už delší dobu připravujeme nějaké sjednocení a modernizaci osvětlených přechodů. Souvisí to s modernizaci veřejného osvětlení, kterou už léta v Kuřimi provádíme. Máme zažádáno, respektive už jsme dostali dotaci na výměnu několika set svítidel za svítidla LEDková a jako součást tohoto projektu budeme měnit postupně veškeré přisvícení přechodu z toho klasického výbojkového na LEDkové. Tam, kde ještě speciální osvětlení není, tak ho chystáme a chtěli bychom tedy zřídit to speciální přisvětlení přechodu i tam, kde zatím není. Byť tedy musím ještě jednou zdůraznit, že většinou je už je zřízeno. Sebelepší značení a osvětlení však nenahradí obezřetnost a znalost toho, jak přechod bezpečně přecházet. Zde je třeba mít na mysli, že v každém případě je chodec oproti autu v nevýhodě. Samozřejmě stav tohoto přechodu, jeho podoba, jeho vybavení nebo bezpečnostní prvky jsou jedna věc. Druhá věc je potom chování chodců a zvláště dětí na přechodech. Tady bych chtěl apelovat především na rodiče, aby své děti poučili, aby jim vysvětlili, že chodec sice přednost na přechodu má, nicméně ta přednost není absolutní. Vždy je potřeba zvažovat i tu možnost, že řidič vozidla toho chodce nevnímá, že si nevšimne, že se chystá na přechod vstoupit, nebo že ten chodec vstupuje na přechod opravdu v poslední chvíli a ani v silách nejpozornějšího, nejlepšího řidiče pak není, aby stihl zareagovat a zabrzdit, protože auto má nějakou setrvačnost brzdnou dráhu. Čili apeluji na to, aby rodiče své děti a vychovávali v tomto smyslu, aby jim vysvětlili, jak se na přechodu chovat, aby jim vysvětlili, ať si dají pozor na některé nešvary, v tomto případě tedy nešvary, které jsou při přecházení přechodu, to znamená telefonování, prohlížení internetu v mobilu, poslech hudby se sluchátkama na uších a tak dále. My na to ještě reagujeme tak, že jednak už proběhla, jednak budou probíhat i další akce na školách, kde ve spolupráci s městskou policií a policií České republiky budeme vysvětlovat dětem, jak se na těch přechodech mají chovat, jak mají dbát na svoji bezpečnost. Ale v první řadě by to měla být věc rodiny, rodičů a měli by své děti opravdu připravit na život po všech stránkách, tedy i na to, jak se chovat při přecházení silnice, jak na přechodu, tak mimo přechod a věřím, že to přinese své ovoce.